Krásný dobrý den všem, jmenuji se Petra Procházková, jsem poradkyně Eurony a máme tady vybalování balíčku s novinkama. Samozřejmě si to potom spočítáme, aby jsme věděli nejpřesnější tip těm, kdo soutěžili. Tak jdeme na to, já se na novinky moc těším. A je to tady. Tak. A čím začneme? Já jsem si v prosincu, byla akce na prací gely, tak jsem si ji objednala. No a máme duben a mně došel prací gel. Takže 3 prací gely pro 5člennou rodinu vydržely přes 3 měsíce, což si myslím, že je parádní. To možná i díl vlastně, v prosincu tak 4 měsíce. Takže jsem si teď brala ještě černý, který mě došel, a barevný. A univerzál jsem měla schované z minulé akce vlastně ze setu Green. Takže tady mám 2 prací gely. No a tady už máme novinky. Já ani nevím, čím začít. Kávu Indie. Ježiš, to voní. To musím ochutnat. Je tam čokoláda a nuc kokoa, tak to budou asi lískové oříšky. Takže se moc těším. A tady máme Etiopii. Tam je flowers, květiny a citrusy. Škoda, že se nedá přenášet vůně. Je to úžasný a fakt se těším, až si namelu čerstvou kávu a uvařím. Takže pro ty, co máte rádi kávu, teď už máme 5 druhů karáv. Je to espresso, což je směs arabika, je to Brazílie a Kolumbie. Plus teda ještě máme Indii a Etiopii, takže výběr káv je opravdu luxusní. Tady jsem využila akce vlastně na medy, já vám je rozbalím. Máme hezky zabaleno, aby se jim nic nestalo. Jestli se do nich dostanu. Tak. Ježiš, to lupání miluju. Tak. A tady toto je natural med, takže doma budou mít radost do čajíčku. A tady mám ten druhý. Tak. Taky hezky poctivě zabaleno, aby se nerozbilo. Tak. A tady je krémový med. Takže vřele doporučuji, my ochutnáme a dám hnedka vědět. Tady mám tablety domičky, protože už dochází, když je nás 5, je hodně nádobí, ale taky mě vydrží, myslím, 2 měsíce. Tak a tady už začínáme pomalu s novinkama. A tady máme pečující olejná dřevěná kuchyňská prkenka, 2 v 1. Ale to bych nebyla já, abych nevyzkoušela, na co všechno se to dá použít. Takže určitě zkusím využít i na třeba zahradní nábytek, pivní set, ošetřit to dřeva, potom nafotím výsledky před a po, tak jsem zvědavá. Těším se. No a protože máme ještě jednu novinku a je doba digitalizace, že? Tak čistící sprej s aktivní složkou na elektroniku. Mobily, ovladače, všecko máme každý den v ruce. Jo? Takže tady je sprej, který právě nám to vyčistí, ještě na tom vytvoří aktivní filtr a třeba nebude tolik bacilů. Tak vyzkoušíme. Tak. Já jsem si objednala nové čaje, abych vyzkoušela. Mám tady luční sen, Royal Earl Grey, černý a průzračná oáza. No a protože jsem využila akce 3 čajů, tak jsem k tomu dostala sítko zdarma. Takže taky se těšíme, až vyzkoušíme a právě můžeme hnedka otestovat ten med. A jinak pozor, tady ty medy, obyčejný natural a krém, tak jsou pouze limitovaná edice, nejsou ve stálé nabídce, takže pokud chcete vyzkoušet, neváhejte si je objednat.
A další máme pasty, ústní hygiena, ta je potřeba. Máme dětskou pastku, tu pro dceru a pak pro nás dospělé. Je to ochranná zubní pasta z aloe vera a příchutí černého rybízu. Stačí velikost hrášku, takže taky vydrží dlouho. No a teď už jdu na ty novinky. Tak, první tady máme Zahrada snů a Vyváž. Ježíš, to je vůně. No. Čemu bych to přirovnala? Je to takový svěří. Kytičky tam o něm určitě, ale ještě je tam nějaká podsložka a ta úplně vyniká a podtrhává tu vůni. Tak to se mi moc líbí. Tak z novinek jsem si vzala Aviváž, mýdlo, prostorové aromatikum a sašetku. No teda, to se jim povedlo. Tak a druhá novinka je čarovná kráska. No tak teď nevím, která je lepší. Já v tom budu muset asi vyprat, abych se rozhodla. Ale... A k čemu bych to přirovnala? Kdybych tam cítila almond milk nebo něco takového. Ale jako jarní letní vůně bude úplně top. Takže budu muset vyprat, vyzkoušet, abych potom mohla říct. No a k Aviváži jsem si v této nové vůni objednala samozřejmě mýdlo z aloe vera, prostorové aromatikum a tady mám sašetku. Tak. Dále jsem využila zase akce na jedbar tyčinky, výborná lehká svačinka, dodá energii. Tady u nás nesmí chybět sprej do bot. Mám doma 3 chlapy a já taky pracuji ve fabrice, takže mám 8 hodin na sebe pracovní boty, takže i ty potřebují péči. Za body jsem si objednala tuštičky a nějaký katalogy zase, co potřebuju v práci. No, při objednávce nad 1500 získáte takhle 3 vzorečky zdarma, protože teď máme inovaci vůně Amber Vanilla. A já si jich objednala víc, abych měla i do vzorníčku vůní. Tak. A teď jsme prázdní, takže můžeme začít počítat. Chceš někdo pomoct, Jary? Klidně. Tak já se posunu, synek mi chce pomoct, za to jsem vždycky moc ráda. Opatrně, ať to nespadne. No a můžeš začít počítat. Začni těma velkýma. Dávej si to do krabice. 1, 2, 3. Tak jste rádi, když vám děti pomáhají? 5, Říkej to nahlas. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Na tu kávu se fakt těším. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30. Můžu nechat tady asi. Jo. 30, 34, 35, 36 a 37, 38, 39,
40 a 41. Takže 41 výrobků celkem. Měla jsem balíček stálně kolem 6 000 a platila jsem pouze 118 korun, což je paráda. Bavilo by tě takhle nakupovat, Jary? Tak jo, kdyby tak bylo všude. Takže vždycky, když děti něco potřebují, tak přijdou a řeknou, že? Takže je fajn se o Euronu podělit a získat právě balíčky za 121 korun. Pokud vás to zaujalo a chcete se podělit třeba s kamarádkou a nevíte jak, tak mě neváhejte kontaktovat, já vám se vším pomůžu a všechno vám vysvětlím. No a teď jakou dáme odměnu za správný tip? Já bych zkusila dát jedbar tyčinku, takže výherce se může těšit na jablíčkovou jedbar tyčinku. Já to potom se podívám, nejbližší tip a výherce kontaktuju ve zprávě. Tak, jinak teď máme vlastně nový roční katalog. Pro informaci, kromě kávy, kde teda je nákup dražších bobů, tak se nezdražuje, což je paráda. Dneska se zdražuje všude, Eurona drží ceny, snaží se pro zákazníky dělat vše. Takže já vám moc krát děkuju, mějte se krásně a pokud cokoliv potřebujete, neváhejte mě kontaktovat, ať už e-mailem, SMS-kou, WhatsApp, Messenger, všude tu pro vás jsem. Mějte se krásně a ahoj.